Kdyby tady nebyly ty topoly, tak je to úplně pecka. Jo. Ale ono, když si, jak je šikmá ta střecha, tak ty když budeš za tím lomem, tak můžeš jít až jakoby na tu, když koukáš na NTCčko, tak na tu pravou Jo, stranu, je, víš? Jo, jeden běží ke mně, ale možná to baituje jako. Kolik toho chce ten kurňa? Posílíš ty ho? Jo. Tamhle někde. Já mu tam hodím granát, ty jo. Tyhle, kolik toho chce sežrat, co má za vestu ten mamlas? Trochu mě hitnul. Už to po mně solej zvenku kucí.